Nazdar lidi, jsem zpátky. Je to tak 2 týdny zpátky cca, co jeden český videobloger, podle mě jeden z nejlepších českých videoblogerů, Adam Jícha, udělal takovej, dalo by se říct, vánoční challenge, ve kterém figurovala skořice. Jasně. A o co se jedná? Jedná se o to, že na malou desertní lžičku se nasype skořice. Skořice se pak loží do úst, samozřejmě se pokusí spolknout. A to je vlastně všechno. Adam si z začátku taky věřil, stejně jako si věřím nyní já. A sám na konci, když to úplně nedopadlo, řekl, že... Spolknout to nejde. Vy jste se chcípli, nebo já nevím prostě, ale to nejde spolknout. Já mu nevěřil jako spousta lidí, když jsem četl ty komentáře pod videem, si spousta lidí mu nevěřilo. Já ovšem nejsem takovej, že o tom jenom píšu, já svoje činy se snažím jakoby dokázat. Takže se do toho pustíme. Máme tu lžičku, máme tu skořici, máme tu držku a pro případ nouze jsem si připravil sklenici s vodou. Takže se do toho pustíme, haha. Tady máme lžičku. Tady máme skořici. Wow, toto hezky sype. Tady snad trošku. Já si jako myslím, že by to mohlo stačit. A se to pustíme. Ať žije život. Já jdu do toho. Ty krávo. Fajn. Vy jste právě viděl, že tohle je vážně síla. Že tenhle challenge je fakt... Dobře, uznávám, Adame, je to... Je to nedokázatelný. Věděl jsem si, dobře, uznávám, jsem loser, nedal jsem to. Tohle to je fakt mega. Ty krávo, tohle jsem fakt nečekal, že to se mi udělá tohleto. Takže, Adame, seš dobrý, tohle byl challenge, žijte svůj život naplno a užívejte každý den, jako by tento rok měl být váš poslední, vaši Majové. Nazdar, čau.